Tak uděláme to totálně neformálně, jo? Ti to ukážu. Takže my jsme se tady teď sešli na tomto krásném místě při západu slunce, abychom vám natočili pozvánku na blažící víkend, který děláme na konci října v Českém ráji. A já si myslím, že nejvíc vypovídající je tady tenhle výhled. Tak takhle krásné to bude. A budeme se tam saunit a Verunka tam bude připravovat kakao a hrát medicínské, léčivé, indiánské písně. Já tam budu dělat muzikoterapii a budeme se tam masírovat a odpočívat a chodit po přírodě a po skalách a hrát na nástroje. S Ondrou tam budeme dělat živý koncert, na který můžete pařit. Co ještě tam bude? Aromaterapie. Jo. Jo. A budeme se krásně vyživovat, jo? Protože žijeme v uspěchané době. Dáváme si na toho na sebe hodně a zapomínáme na sebe, takže se budeme vyživovat nejenom jídlem, ale ať už jenom slovem, dotykem, písněmi, láskou, sebeláskou, energií a prostě takovým jakoby fakt vyživením a blažeností. Ať jsou to sauny, ať je to aromaterapie, ať je to muzikoterapie, ať je to prostě společné tvoření, tančení a zpěv. Tak se na vás těšíme. A pozdílíme teda, jak se propojili naše cesty, co tím, jak se to všechno skládalo dohromady. Proč vlastně spolu tvoříme? To je dobrý dotaz, to by mě taky zajímalo. No. Tak jedna věc, protože, jak jsi zmínil, že vnímáme, že jsme takový společný tribe. To jo, no. A chceme sem přinášet jakoby společné hodnoty, je to i sebeláska, je to i vnímání oslavy toho života, té radosti a i posvátnost, pravda, to si myslím, že je taky takový pro mě posvátnost hodně důležité slovo, takže i třeba blažící víkend, ty jsi tam udělal takový ty jako uvozovky, já to jakoby, klidně bych to řekla i bez uvozovek, ale všechno v posvátnosti opravdu a s respektem a s úctou, takže sem chceme přinášet takové hodnoty, jako vracení se zpátky k té sebelásce sami k sobě, že jo, a ať je to zpěvem, tancem a myslím si, že... A načerpat, vlastně načerpat sobě, naplnit si ten pohárek, protože my oba dva hodně pracujeme s lidma a vlastně víme, že to je důležité, že čím lépe se postaráme o sebe, tak pak lépe se můžeme postarat i o ty druhé. Takže vlastně i s tímhle záměrem děláme teď tenhle víkend. Jo. Protože nemůže člověk dávat ven, když sám nemá, že? Jako může, ale to je přesně ta destrukce, které i já jsem dlouho žila a už vlastně nechci a které spousta z nás i žije a není to vlastně zdravý. No a my jsme se... Čekáme, až přijede traktor. To už je fakt pořád zima. Pořád jsme Moraváci. Morava! Když se nás lidi ptají, vy jste z Prahy? Ne. Přijdete do Českého ráje z Prahy? Ne. No a jak jsme se potkali? Jsme se potkali... Na tajné akci během karantény na dubnovém adloku od Olomoučáku. Kde mimochodem dělal Maris. Je to Maris? Je to Maris, to chceme pozvat, uvidíme, jestli má čas. Rituál s metličkama, nevím, jestli to znáte, že dělal saunový rituál, kde měl namacerované metličky třeba z břízy a nevím, jestli i z dubu a ty na nás při tom saunování přikládal a krásně to vonělo. Takový moc pěkný, příjemný. Tak něco takového bychom tam chtěli mít na tom víkendu. A tam jsme se potkali na tom dubnovém onloku. To byla nějaká, nevím, jestli to byla nějaká z karantény, nevím, která to byla už. No, před rokem a půl. Jo. A Verča tam byla na mojem otevření hlasu. A tak. Pak jsme se bavili vlastně o životě a o medicínách a o tvojí cestě, mojí cestě. A pak jsme spolu občas začali hrát a vlastně jsme se vídali, že jo, na společných místech nebo akcích našich přátel nebo na té vile. Na komunitě. No. Jo. A já miluju hudbu a zpěv, a takže to byl takový první na tom dubnovém unlocku, když jsem věděla, že tam vytahují dva muži nástroje, tak pro mě to bylo úplně a hlavně jakoby to muzikohraní a vůbec ta tvorba byla nádherná.
Takže to se mi hodně zavolalo. Pak i zpěv, že jo, mě hodně medicíny učili zpívat, už jsme se o tom s Dalím bavili. Takže mě učili skrz spiritualitu a energetiku a vibrace, ale chyběly mi, nebo chybí mi, na tom pracuju a Dalí mě v tom hezky provádí. Ta technika jakoby toho zpěvu, abych mohla propojit tu spiritualitu s tou hmotou a s tou technikou v podstatě. Ty mi teď navzájem obahacujeme, že? Ty mi pomáháš, jak bych to řekl, s čím mi vlastně pomáháš? Děláš pro mě šamanskou práci? Nebo energetickou očistu? Já ti zase pomáhám s tím otevřením hlasu a s technikou toho zpěvu, což je takový jako vlastně i intuitivní, i o sebe vyjadřování, ale zároveň hodně těch věcí mám postavené tak jako jasně nebo logicky, nebo bych to řekl. Ty to vlastně znáš, ale nemáš to uchopené, jako to říká tím rozumem, že? Nebo jak bych to řekl? No, spíš jakoby já to všechno jakoby dělám, ale nevím, jak to vlastně v té hmotě třeba říct, jako, nebo takhle, jo. Protože já to mám prožité, ale nevím, jak to jakoby, nebo tu techniku jakoby tam nemám. Co se týče toho zpěvu, tak třeba tu techniku, protože že jo, medicíny, když se na tebe napojí medicína, tak prostě zpíváš v té vibraci, ani nevíš jak, kolikrát, jako jo, ale kolikrát potom ten hlas je namožený a ty vlastně z toho technického hlediska potom to jakoby jsou pro mě nové věci, no. Takže jak potom fungovat i v tom západním světě i bez medicíny v podstatě. Jo. Zpívat. Takže v podstatě to propojení. A to je na tom to krásný, že vždycky, když se potkají nějaký duše, který se mají něčím obohatit, nebo přátelé, nebo prostě spolutvorba nějaká i pracovní, tak je to vždycky, že si zavoláme do toho života to, co nám vlastně, to, co si máme otevřít, nebo to, co nám chybí, nebo to, o čem se máme učit zrovna. A to je krásný, co si myslím, že proto jsme si taky zavolali spolu, protože se obohacujeme svými dary. V podstatě to, kým jsme, to jo, tak to si do toho života přinášíme a tím se společně posouváme, což je krásný. A tím proto tvoříme i společně teď tyto nové věci a rádi bychom se posouvali všichni společně. Nejen my dva, ale zároveň pro ostatní. To jo, no. Či tam ten záměr, jak jsem říkal, že to máme společně nějak se vyživit, opečovat a to stejné zprostředkovat těm druhým lidem. A zároveň se snažím taky dělat akce, na které bych sám chtěl jezdit vlastně. Akce, které tady tolik nejsou, nebo nikdo je nedělá, nebo nemají, cítím, že nemají vyladěný ty aspekty, které jsou pro mě důležité. Což třeba teď jsem celé léto byl na nějakých festivalech, ale vždycky tam byl nějaký aspekt, který padal. Někdy to byla organizace, někdy to bylo jídlo, že třeba bylo nedostatečně výživné, nebo zase bylo výživné, ale byla to prostě česká kuchyně, že jo, a to prostě nechce jíst někde týden. Aha. Nebo tam prostě bylo málo pohybu, nebo tam nebyl žádný pohyb, nebo tak zase bylo jenom pohyb, jo. Že to prostě nebylo vyvážené, jako že by člověk si to užil a všechny aspekty by byly tak jako v příjemnosti. A zároveň mám pocit, že je důležitá i ta jako autenticita a láskyplnost, že to fakt dělá někdo, koho to baví a kdo to dělá rád. Takže nějaký takovýhle ty esence se do toho snažím jako vnášet a vlastně to baví, no, dělat takový vyladěný akce. Je to super, protože my sami, že jo, máme tělo, máme mysl, energii a duši. A abychom kráčeli nějakou cestou celistvosti, tak je potřeba vyživit každý tento aspekt, že jo. A v té chvíli to začne být jako celistvý a vyvážený. A ta cesta do celistvosti, to je slovo, tyjo, mě mega, nebo harmonie mě mega baví, protože jako samozřejmě se to učíme přes extrémy, i já jsem se to učila přes ty extrémy, že jo, jsem byla extrémně v těle nebo v hmotě, pak extrémně ve spiritualitě a teď se to taky učím propojovat, že jo, a právě vyživovat všechny ty aspekty, aby to bylo v rovnováze, protože pokud nevyživujeme nějaký ten aspekt, tak potom strádá a pak nám to v tom životě samozřejmě dává nějakým způsobem najevo a pak je na nás, jestli posloucháme, nasloucháme nebo ne. A pokud nenasloucháme, to je ta horší varianta, protože vždycky pak nás nějakým způsobem to tělo, to, jako, to už je to poslední, co může křičet, zastaví. A proto je jako super se učit i naslouchat a vyživovat a nejít do toho extrému a hezky prostě v té harmonii pečovat a kultivovat vlastně i ty vibrace, i tu výživu, i lásku a takhle v podstatě být člověkem celistvím. Což je celoživotní cesta samozřejmě, že jo. Tak mrkni na západ. Pěkný. Anera, tak krásné pohlazení a to bychom chtěli přinést vlastně i na tom retreatu v jemnosti, v něžnosti a v takovém jakoby propojení a tvoření. Tak jo, za mě všechno. Dobrý. Tak děkujem.
budeme se těšit. Přesně, já jsem měl. Já už úplně měl. Ty vole.